Teď mi můj kámoš Pavel poslal jedno nejmenovaného českého moderátora, který udělal nějaký progres ve cvičení, vypadá to pěkně na píču. Protože, aby ne, když je to vole nějaký zase na český moderátor Muzeru. Takže dámy a pánové, já vás tady vítám u dalšího videa po delší době, protože víte co, já v tom nemám absolutně v tom bordel, každopádně vy jste věrná komunita a zůstáváte tady vždy, když vás potřebuji, jste vlastně tady permanentně, dámy a pánové, ale jestli si někdo myslí, že jsem z kurzu, tak můj Instagram říká něco jiného. Tady si přidám fotku a má to jen skoro jen tak 100 000 lajků, nevím čím to je. Dámy a pánové, dneska jsem se rozhodl udělat takový Q&A. Pokec v OKTAGONu, o mně, co a tak, jak a tak. První otázka, co říkáš na to, že se Ondra Vlček rozešel s Veronikou? Oh shit, už bylo na čase, aby mladá pochopila, že tam ten starý peďák už nemá tolik co nabídnout. A přeci už jenom je jí 15, takže proč by furt s ní byl, když to nedává absolutně smysl, proč by spolu zůstali? Forgen, dáváš buča? Ne. Bueno, máš rád zbraně a tematiku kolem toho? Ne, bojím se. Chtěl jsem zbrojní pas, ale byl mi doma zakázán, že prej by mi mohl vrhnout a někoho bych zastřelil. Ale jako jestli jsme byli na střelnici, tak tam byl jeden týpek, dal nám zbraň do ruky a řekl nám: hej, to byla první věc, co vás napadlo, když jsem vám to dal tuhle zastřelenou ganu do ruky. A já: hej kamo, že ti prostřelím tu kulku tvojí hlavu, ty zráči, a on, dej mi to, ty barvělte. OK, yes, lidi, budeš trénovat i po zápase, tak jako já trénoval i, když jsem dělal ten box a hej, to je jasný, že jo, tak já jsem to MMA dělal, i když jsem ten zápas neměl. Nebo dělal, zkoušel jsem ho, teď to musím být úplně naplno, jo, takže jako tak. Na kolik procent chceš vyhrát ten souboj? Já nevím, pročítal jsem to a myslím si tak, že třeba zhruba 100% by mohlo být ideální, protože, kamo, to tenhle sport se jako reálně ani nedá podle mě dělat, že tam jde z mentalitou, že se to může posrat, jakoby. Já nevím, já žádný pochybnosti si do hlavy nepouštím absolutně, já jsem nastavený na to jako dobře, samozřejmě jako neříkám, že nemám dny, kdy pochybuju nad různýma věcma, ale ve výsledku furt jdu do toho stejného nastavení, do té vlny, ve které se jako já permanentně držím, abych jako nevybočoval z cesty, jakože abych neměl žádný pochybnosti, takhle to chci říct. Až bude po souboji s Explem, máš ještě nějaký cíl nebo čeho chceš dosáhnout? Těžko říct, ono jakoby už tohle je celkem heavy shit, ale jo, jako já furt budu točit na YouTube a takhle, těžko říct, ale co mi život připraví, ale to mi nebude, jako střihnout si zápas OKTAGONu už je samou o sobě kurva velká věc, jako takže... Tak jako mám z toho fakt radost, ale já jsem extrémně nadšený, mě to v životě teď dal celkem řád, naučil mě to jako mega moc, mě to zatím jako extra dáv a ještě jsou 4 měsíce, kámo, já budu mít formu jak hovado, že vybombím každého malého sráče, který mi přijde na ten zasraný barák. Hovada. Proč máš rád zrovna Jordany? Nevím, prostě se mi to líbí. Kolik zvedáš? Nevím, moc nezvedám. Reálně. Nemohl jsem ani moc zvedat, protože jsem musel hubnout! Musel jsem hubnout! Tak moc kilo, extrémně moc, měl jsem 96 kg, už mám 83 kilo lidi, 83, 84. Oh shit, jestli někdo ještě řekne, že jsem bečka, jak vás zabiju, lidi. Je pro tebe těžší fyzická nebo psychická příprava? Tak ono jako, když je ta fyzická příprava těžká, tak už je to pro mě těžký i psychicky. Protože ono jako, vy tam jste, už nemůžete a oni vám řeknou, ještě 3 kola navíc. Jako v ten moment, dám říkat. Máte airbike nebo prostě když běžíte do kopce. A dejme tomu, když už běžíte do toho kopce a už víte, že jste v píči, tak to doběžíte. Hrnete si, kdyby to po mně ještě někdo chtěl 5x, tak to nedám. Oni to po mně chcou třeba 10x, abych takový ty věci, když už nemůžu odjel. A jak to odjedu, tak jdu do té šatny a říkám si, stalo mi to za to, kámo. Stalo mi to za to tam jít. Stalo mi za to tady ukázat těm lidem, že teď se tady z tohohle hroutím. Podívám se na mý kámoše v gymu, na Melona Brew. Kouknu se na Ondru Brew a oni se na mě podívá a řeknou, takhle u toho trpí každý, kámo. Tohle není pro každýho. A já. Zvládnu jsem to, jdu do toho! Takže to, takhle to je, jakoby, je to o té motivaci, ale ono je v obou dvojí je těžký, jak kdy, hele, je to na vlny. Takže tak. Ako přijmeš prehru v OKTAGONě? Ty vole, já nad tím nepřemýšlím absolutně. Proč bych měl přemýšlet nad tím, že prohraju do píči? Já tam nepřemýšlím tak, hej. Lidi prostě... Nevím. Jak dlouho průměrně natáčíš OKTAGONem, jako by díly? Hej, tak ty díly se točí, to je celodenní natáčení. To, co vychází na OKTAGONu, tak to jsou většinou jako celodenní díly. Každopádně teď u mě budou vycházet nějaké, jakoby ukážu vám, jako jím, jak se musím stravovat, jakou mám dietu. Vyjde takový jako tutoriál, jako jak jím na OKTAGON a pak vyjdu ještě nějaké tréninkové videa do konce měsíce. Vzhledem k tomu, že ty videa nevychází prostě tak, jak by měly, z důvodu, hele, ono se to nezdá, ale jako já přijdu domů vyflusané, už to mám plnou píču. Jako fakt, hele, já vám to řeknu úplně na rovině, já už to mám plnou prdel, jako extrémně. Protože když já přijdu a už nemám, ale
takhle abych to ještě úplně už zkrátil a neplácal tady druhé, jedno přes druhé. Ale tak já tady chci vydávat videa, když mám fakt dobrou náladu a chci vás fakt pobavit. A nechci to tady dělat kvůli keše a takhle. Takže prostě když já vydávám videa, tak mám fakt prostě na to chuť. Když nevydávám videa, tak nemám na to chuť a nemám občas jako náladu lidi bavit. Proč? Já jsem kurva bavič. Teď jsem sice MMA fighter taky, ale jsem kurva nejvíc bavič. Tím chci říct, že prostě já chci rozdávat na tomhle kanále radost a když prostě není, tak prostě není a nebudou videa. Ale vy musíte počkat. Mercedes nebo BMW, Mercedes bro. Hele, já momentálně už teď konečně kurva dodělám ten zajebaný řidičák. Zajebaný řidičák, který mi zabral už tolik času. Věřím, že se budu prohánět u Mercedesu. Jak zvládáš dietu? Hej, jak kdy? Hej, ona třeba první měsíc, dva, ale já jsem měl štěstí, že mě ta váha... Čekajte, já teď zrovna si dělám hermelín. Zrovna si dělám hermelín, protože, abyste se nemysleli, ono to... Já mám ten hermelín, tak to mám jako svačinu, ale ono to všechno patří do té diety, jako já jsem v té dietě permanentně, jako samozřejmě, jak to zvládám s chutěma, nevím. Já, jak jsem za začátku měl fakt 96-97, tak jsem se extra bál, že to nedám a že to bude ostuda. Jako když v MMA nedáte váhu, tak jste kripl, jo? To je prostě debilní. Já to vždycky když nikdo nedal váhu, když jsem se díval na Octagon, na UFC a tak jsem si řekl, že ten týpek je čurak. Ale může se stát, že to tělo nebude fungovat. Nemusí fungovat, nemusíte vylučovat vodu, prostě je to na hovno. A já jsem si řekl, mám 6-7 měsíců do zápasu, tak začnu hubnout hned a abych si potom během třeba ty nejtěžší přípravy jako ke konci mohl trochu dopřát. Takže já jsem zhubl během 2 měsíců třeba nevím 12 kilo, mám už teď, já měl třeba 84, 83 kilo mám teď a tuhle váhu si můžu držet třeba do zápasu, třeba. Ale nesmím se teď rozežrat a jíst a mít píči, prostě jako musím to držet. Každopádně, jak už máte ten návyk na tu stravu, tak už mi to nedělá problém, už mi to je jedno, jakože... Hele, potom cheat day, mám vždycky chuť to zprasit, ale když vydržím tady jeden den, tak už je to v klidu. Jak si to zvládám a takhle, jasně to zvládám. Co si myslíš, že mám spolu lepší trenéry než ty? Nevím kámo, jako ono to není moc o trenérech, jako... Já mám takyho super trenéra, Xpa má taky super, máme oba dva super zázemí. A nemyslím si, že to asi záleží, jestli ten, jak ten trenér umí předat ty zkušenosti, jo, jako já zase říkám, já můžu mít jakýho trenéra chci, ale já v té kleci budu sám, tam nebude se mnou ten trenér, já ho už slyším možná vzadu, ale jako to bude všechno na mě, mi to je úplně jako uprdele, kdo má jakýho trenéra, jako takhle to fakt řeknu úplně na rovinu, já mám dobrýho trenéra, jsem za to, já jsem rád, jaký ho mám, prostě ten trenér se o mě stará, ten můj André Reinder, zlatej, ten tam se mi věnuje, já jsem jako šťastný a prostě záleží to na mě, no. A můžu mít trenéra každý si jaký chce, ale ten trenér nestojí vedle vás v kleci hned za hlavou a říká, no tak dej mu teď ráno, uvidíš, jako chápeš, to prostě je úplně, musí to jít u píči. Jaký máš trenéra, ale to furt nechápu, co všichni řeší, no prostě, prdel. Ale oba dva máme dobrý to, může se stát cokoliv, může exploit udělat, vole, extrémní otočku 360, kopnout mi hlavu a je konec zápasu, jako může tam se stát, může cokoliv. Já vám to říkám takhle, já nikoho nepodceňuji, ani neříkám, vole, jdu vyhraju, hned na 100% jdu vyhrát, jako prostě, já si to můžu myslet v sobě a nemusím to všem jako hlásit, samozřejmě věřím si natolik, že prostě i on si věří, všichni, oba dva. Čuměl by, kdyby on seděl doma a řekl by si, že mi tu pičinu prohrát, jako to je, vole. Tak dlouho si se svojí přítelkyní, dlouho, budete spolu točit teda, ne, nebudem, proč bychom to dělali. Vole, to jsme, proč by to, brle, musíte se uvědomit lidi jako byteční, jako, dokážete si mě představit nějaký jako kapus, nic, jej. Ne, prostě, hej, fakt, lidi, serte na to, vole, ať si každý točí s kým chce a nenučte do toho nikoho, je to úplně jedno. Nechápu úplně, zbytečně, fakt na to serte, ani mi to nepište. Mě to akorát vždycky se nad tím zamyslím a řeknu si, jakoby, proč bych to měl dělat, víš co. Co říkáš na to, že Jirka Král skončil? Nevím, kurva, už je to skoro 2 roky, co skončil. Co mám dělat, mám furt teď brečet, jako nevím, jako je to, co, nevím. Takže to je otázka zase. To je otázka, zase vytočil.